Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane, pomoz mi na druhý břeh, budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne, mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše. Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Siderického kompasu na měsíc prosinec a leden. A musím říct, že tak, jak tvořím tenhle Siderický kompas, tak si říkám, o můj bože, jak ten rok rychle utekl. A mně vlastně zbývá teď ještě do konce roku natočit několik málo, no, je to relativní pojem, několik málo videí, než bude vlastně má prosincová YouTube dovolená, která začíná 15. prosince a trvá cirka někdy do toho 15. ledna. No, pro mě je to vždycky takové ohlédnutí zpátky, ten poslední Siderický kompas za tím uplynulým rokem. No a když jsem šel točit tato videa, která se budete dívat, tak mě překvapilo, že vlastně se nejčastěji opakoval Konoziel. A Konoziel tady jde jako takový posvátný průvodce pro nás všechny, byť u jednotlivých výkladů jste se mohli setkat samozřejmě s jinými anděli Hvězdného Avalonu. Řekněme, že Konoziel je spojený s měsícem duben podle andělského kalendáře. Pokud byste vstoupili třeba do mého online semináře Rok s anděli, tak Konoziel je spojený s dubnem. A je docela dost možné, že zárodky situací, které se budou dít už během těchto Vánoc, budou mít své řešení až někdy vlastně na tom jaře, tak tam zkuste mít větší trpělivost s tím, jak se situace vyvíjejí. Než se pustíme do jednotlivých výkladů, tak mi dovolte sdělit jednu věc, která se týká tohoto YouTube kanálu. Pokud cítíte, že vám tento YouTube kanál v průběhu roku nějakým způsobem pomohl, pomohl vám ve vašem uvědomění, pomohl vám udělat nějaké změny v životě, a pokud cítíte, že byste chtěli poděkovat za toto uvědomění, prosím využijte mého programu Patron, jednorázová podpora, na který dostanete odkaz tady v popisku videa. A to, co jsem chtěl sdělit, je, že pokud by se objevil někdo, kdo přispěje částkou 1000 korun na tento YouTube kanál, tak mu od 15. ledna příštího roku spustím Rok se špalíčky, což je roční online seminář, a abyste si udělali obrázek, o jaký roční online seminář se jedná, tak vám na něj dám taky do popisku videa odkaz, abyste se podívali, jestli třeba by nestálo za to do něj vstoupit,
když je vám teď k dispozici za vlastně nižší částku než obvykle. Já to tenhle ten rok nechávám vlastně plynout, já mám některé své trvalé podpory, kterým bych chtěl, trvalé patrony, kterým bych chtěl tímto poděkovat moc krát za jejich trvalou přízeň. A pak je tu ještě jedna věc, a to, že jsem vydal knihu. Ta kniha se jmenuje Lucián z deštného pralesa Feklespír. A já si říkám, když tenhle ten sidelický kompas je vlastně publikovaný před koncem roku, pokud zvažujete nějaký vánoční dáreček, možná byste mohli mrknout na tuhle tu knížku. V popisku videa taky naleznete odkaz na Amazon, kde se dá objednat. No a to je tak asi vše. A co se týká Konoziela, tak mi přijde, že u něj bylo nejdůležitější částí toho poselství to časové zařazení. Že když jsem se ladil pak už na jeho poselství, které tam vlastně viselo, které se týkalo nějaké pravdy a nějakých vnitřních cizopasníků, kteří chtějí navazovat nějaké koalice a kout pikle, tak to necítím jako, že by to sedělo ke všem. Takže to časové zařazení k němu mi přijde, že platí pro nás všechny cirka stejně. Ať už to bude, že Konoziel se projeví u někoho v březnu, u někoho v dubnu, u někoho v květnu. Cítím, že tam je nějaký zkrátka odklad, se kterým máme počítat. Tak jo? A teď už si užijte svůj výklad. Milí štíři, já vás srdečně zdravím. Zdravím tedy štíry zrozené od 23. listopadu do 4. prosince podle siderického inekválního zvěrokruhu. A mrkneme se spolu na to, co vás čeká v prosinci a lednu. Tak jako ústřední karta pro vaše nadcházející dva měsíce je tu trojka holí, která nám trošičku říká něco o tom, jak moc nebo málo se můžete těšit na výsledky, plody své práce. Konec konců nad spravedlností nám tady takhle stojí eso mincí, pod spravedlností čtyřka mincí, což znamená, čtyřka mincí je nedostatek, spravedlnost jsou nějaké karmické zákony, které začínají pracovat pro nás a eso mincí jsou zisky, takže skutečně ano, můžete dojít k nějakým ziskům. I když je velmi zvláštní, že vedle zisku máte hned finanční jakoby propad nebo nějakou ztrátu. Přestože tu je taková ztráta, tak je tu někdo, kdo se tu raduje. Jako první stupní karta tady je Veselec, který ukazuje na to, že se věci nemění, že vlastně můžete počítat s určitou neměností. Ta neměnost je tu proto, že
ten základ je pravdivý, že jsou věci vyjevené. A ještě mi chodí, to, co se může vyjevit, se dotýká financí. Právě v tom smyslu, kde jsou nějaké rezervy. Je zajímavé, že taky ta pětka mincí se mi váže k tomu rytíři kalichu, k chudšímu partnerovi nebo k člověku, který nemá peníze. Pak je tu naděje, pak je tu radost, pak je tu spravedlnost, pak je tu takový temno a podvod. A to vše je prozářené sluncem. Trošku mi přijde, jestli vy nechcete prozářit nějakou tmu, aby vystoupily na povrch právě všechny jako záležitosti. Já tady čekám jako na informaci. Celé mi přijde, že se to točí kolem první čakry, kolem financí, kolem práce. Taková neujasněnost tady je. Zajímavé také je, že třeba proti osmičce mečů nám stojí sedmička pohárů. Pravda, která bolí, a iluze. A mezi tím dítě, jako ta radost. Možná si dělám nějaké iluze o tom, jak to bude s dětmi v mém životě. Mám tady naději, která je ale zmražená tím vyselcem. A já tady vlastně stojím a čekám na něco, na nějaký výsledek. A ten se nedostavuje. Je tady ta spravedlnost, která ukazuje na to, jestli budu mít finance, nebo nebudu mít finance. Pak je tady to temno. Ten podvod, který se může dotýkat financí, ale i citů. A já dělám, že se mě to netýká. Já dělám, že se mě to vlastně nedotýká. A pak je tady to slunce, jako ta energie, ze které tady vyskakuje ten rytíř kalichů. Mně totiž přijde ten rytíř kalichů od začátku jako divný, abych pravdu řekl. Že mně přijde trošku jako blázen. Jako kdyby byl tak trošku mimo. A tady je ta královna holí, která představuje vás, která jakoby sedí na svém karmickém trůnu, je tam spokojená, je tam zahnízdená a jenom to tak všechno sleduje. Jako přezíravě, ale mi chce se mi říct, přezíravě to jako sleduje. No a teď tady je to slunce, který představuje i sexuální energii hodně silnou. A z toho skáče ten rytíř kalichů, který je bláznivý úplně. Jako není mi takhle. Obvykle mám rytíře kalichů spojenýho s příjemnýma pocitama a tady z něj mám takový roztodivný pocit, jako úplně pocit, že se mi motá hlava. Možná, že má problémy s alkoholem, jo? Možná, že je jeho vnitřní démon alkohol, do kterého vlévá své poslední peníze, které má, a vy to nějakým způsobem dotujete. A teď si říkáte, jak dlouho tohle můžu dělat, jak dlouho můžu předstírat, že nevím, že je alkoholik, jak dlouho můžu předstírat, že bere drogy, jak, že to nevím, jak můžu dlouho předstírat, že prostě má problémy, jo, se kterými si neví tak nějak rady. A to je to, co jsem říkal, že se snažíte jakoby prozářit tmu, ale vlastně je to pořád jako takové přezíravé. A do toho tady to dítě, který tady tak stojí a je vlastně na pomezí iluzí a té reality. Možná, že se to netýká partnera, možná se to týká dítěte, které má problémy s nějakou návykovou látkou. Nebo se chytilo špatný party.
jo, která ho vede prostě k nějakému destruktivnímu chování. A vy k tomu jako nezaujímáte postoj. Nějaký, protože jste zmražení, jako jo. Proto to působí přezíravě, protože vy tam vlastně jako, kdybyste byli přikovaní k tomu trůnu, oči vám tikaly, všechno to viděli, ale nemohli jste zasáhnout, nemohli jste nic říct, nic udělat. A teď máme ale ústřední kartu spravedlnosti. Teď už bude prostě potřeba jako se do těch věcí vložit, nějakým způsobem zasáhnout. Teď už se tomu jako nevyhnete, protože pokud vy nezasáhnete, zasáhne vyšší spravedlnost. Jo, nevím, dítě. Chytí ho policajti, když díluje drogy, nebo najdou ho opilýho tamhle v nějakém klubu. A kdo bude hnaný před jako soud? To dítě? A pokud je to partner, no tak tam už potom taky nebude moc, nebude být možný jako dělat, že to nevidím, když už to bude oficiálně jako venku. Takže v každém případě v těch kartách jako hraje roli iluze. Ta iluze je tady způsobená něčím, co není košer, co dělá bláznivým toho rytíře kalichů. A je to z přemíry jako ohně. Z přemíry vášní. Jako nestřídmost. Ono to může být třeba i promiskuita, jo? Že vlastně ho to nutí, nevím, jak bych to řekl slušně, po okolí. Ale v každém případě hraje to tady roli, ovlivňuje vás to, nebo rytíře kalichu ovlivňují ty okovy velmi silně a jejich cílem je zbavit ho úplně jako moci nějakým způsobem nakládat se svým životem, peněz, úcty, jakože ho to vlastně degraduje úplně. Vám se to nějakým způsobem i líbí, mi přijde. Nevím proč, možná tam jenom nějaká afinita vnitřní. Podíváme se, co ty anděle hvězdného Avalonu by vám k tomu chtěli ještě povědět. Okavial. No. Okavial totiž říká, že se bojíte uškodit zdánlivý velikosti, co znamená, to je ta iluze vlastně, že nechcete, aby jste byli vnímaní jako malí. Bojíte se vlastně veřejného úhlu pohledu na tu záležitost. Jo, že Okavil je vlastně o tom, že si nechceme ublížit jako našemu postavení, naší situaci. No, ale bude potřeba, protože jinak se budete vyhýbat odpovědnosti. Vy budete muset vlastně odevzdat všechno. Povětšinou se Okavěl s kartama setkává s těma okovama, jako v souvislosti, jo, protože ukazuje taky na nutnost transformovat destruktivní návyky. A stejně jako se to už stalo u jednoho znamení pro tentokrát, tak i teď tady je potřeba požádat o vyjevení jako skutečné pravdy. To je tahle ta pravda. Jo, mně přijde, že se jako ozřejmí. Teď už to není jenom záležitostí vaši. Já bych řekl, že byste si mohli pomoct tím, kdybyste si požádali o to, aby se to vyjevilo ve správné chvíli, kdy to prostě bude nejlepší. Ale pak to respektovali, že se to jako vyjevilo a nesnažili se to nějakým způsobem potlačit. No, bude to takový křest ohněm, mi přijde. Tak já vám přeju, aby se to ustáli. No a budu se těšit příště. Ahoj.